Na pásu záchodě se musí být. A kde se sejdem? Tak mám ho. Nemám se. To bude jenom v pohodě. Já bych chtěl poděkovat všem, že přišli v 6 hodin, tak jak měli. Takže máme nabitý sál a můžeme začít. My jsme chtěli poprosit, protože nemáme žádný sponzory, všechny tyhle jména kolem nás nikdo nám nic nedal. My jsme to nemohli sundat ty cedule. Takže nikdo nám nedal ani korunu, ale přesto máme dost peněz na to, aby jsme vás poprosili, abyste po nás neházeli žádný 10 koruny, 20 koruny, protože nechceme, aby nás někdo trefil a rozseknul nám obočí nebo něco takového. Jestli chcete házet peníze, tak papírový a ty nám můžete dát do ruky rovnou. A já bych dal slovo tady Pípovi na story. Díky. Já bych to rád ještě jednou zdůraznil, opravdu nic neházejte, protože my to fakt nebudeme sbírat. My totiž chceme, aby se co nejdřív začalo hrát a co nejdřív začali všichni pařit a bylo to prostě úplně jiný než ty plesy. A to bude jiný. Máme tady točenou zmrzlinou, doufám, že si nás pamatujete. Takže si to užijte. Musíš tam možná rezervovat ze začátku, prosím, to je nejdůležitější. Ať si to nezamotáš do hmáty. Tak pozor, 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 ještě se připrav. Jsi připravený? Tak teď, dělej. Tady si někdo asi neumí zapnout. Nebo nestůj tam, nebo dostaneš. Ale budeme tu otočit zpátky, Tak, doufám, že překonáš nejvyšší laťku. Připravi, pozor, teď! Ty vole! A na hodně vyhrál. Letí. A další den, pan profesor Martin Machulka. Ještě tady máme speciální cenu pro nejlepší soutěžící v dívčí kategorii a to je Kobra. Takže prosím. Takže Kobra vyhrála dívčí kategorii. Umí! Pojď kytice umělých tulipánů, jako. Takže připravte se na další sérii hraní. A rád bych připomněl ještě jednou, přečtěte si pravidla čepice, které jsou vyvěšené na chodbě. A kdo se chce přihlásit do této úplně skvělé hry, tak se přihlašte.